Krásná masáž nohou. Jo, na tohle to. Jdeme po straně. A my už jdeme ve Slomouci. Naše třída se vás teďka... No, je to v píči, vole. Byli jste nejlepší záchranářský tým... Ty vole, je to zase pí... No, to jsem zase poslal. Já vím. No, tak to ne. Stop, stop, stop. Ještě jednou, ještě jednou. Já si kurva myslím, že jste mě neměli to použiješ, i kdyby se měl dělat nový video. Ty vole, už to... Stop. Jirko. Já jsem tam směju. No nesmí. No tady ta není nutná. Já. To je konec.